Další série a další příběh je teďka před náma. Sérka Vikingy Creek proti Cybergaming zní na papíře aspoň dost zajímavě. Máme tady dva týmy s asi nejvíc crazy playstylama, který v lize máme. CG teda by far vedou, ale třeba se nám to ještě trošku otočí. Co ty na to? Jo, vůbec bych se nedělal, kdyby jsme tady v téhle sérii šli do 5 her, ano, minimálně do 4, neočekáváme. Ani jeden z nás a asi ani někdo ze studia, vzhledem se, že většina z vás neočekává žádný jednostranný stomp, jako jsme mohli vidět v té minulé sérii. My jsme v draftu, Vikingové se rozhodli, že nechají projít Syndru a nechají jít Redovi. No. Co proti tomu myslí? Je tam Jace společně s Volibearem, to jsou dva hodně silný piky, ale bacha, bacha, Lipánek na carry junglerovi, buffnutej Kha'Zix. A zrovna jak jsme zmiňovali ten matchup Lipánek Gornagal, že Lipánek je ten carry jungler, je ten, co hraje agresivně a Gornagal jen tak jako dělá ocásek svým soul lane room, snaží se jim pomoct, tak se musí dávat Gorny bacha, aby náhodou Lipánek se nerozjel za toho carry junglera. No a zatím dost zajímavý kombo na straně CG, Syndra s Kha'Zixem teda, brutální single target damage, co mají dohromady těhleti dva čempové. Zatímco Kyoshi dostává se od Jace, je to teda samozřejmě flexpick, stejně tak jako Volibear. Může jít do jungle, Gornagal ho hrál, může jít samozřejmě na top lane. No, takže nějaký ty flexpicky. Worst ADC taky už hrál Syndru, takže nenutně bude Syndra v rukou Dreda. A CG pravda. Rozhodně počítají s tím, že to bude flexpick, ale víme, jaká Dredova Syndra umí být a jak strašně silný champion to je. Tady je Alistar, to je champ, který se objevil třeba v LEC, když ho hrál Denik za Misfits, zápas, na který jsem koukal, tam to úplně nevyšlo, tak třeba teď to bude lepší, předpokládám, že padne ban na Kalistu. Nejsem si jistý, jestli jsem někdy viděl Kalistu v Jekyllových rukou, ale Kalista s Alistarem je rozhodně hrozbo, se které potřeba počítat. Vidíme z toho CG budu respektovat, ale ty další picky určitě respektovali bany na Zoe a Zixe, to jsou ti poukovací šampioni pro ten typický poke playstyle, co pro sebe většinou draftí Syndra a taky Zac jako target ban. Proti Gornemu, Gorne se dost často prezentoval na Trundlovi, ale tuhle hru to dost možná bude Volibear pro něj, ten je pořád flexpick směrem k top lane, může jít klidně pro Hakla, zatím CG panují Ezreala, což dává smysl, Jekyll asi champ, na kterým se ukázal úplně nejlíp, tak byl právě Ezreal a i přesto, že asi jo, je to asi v pohodě s Alistarem, řádně zajímá, jestli zabanou teda tu Kalistu, já bych řekl, že to klidně nechají a že budou doufat, že to Jekyll nehraje, ale zase, je to risk. To nevím, jestli úplně doufat, že někdo něco nemá, zvlášť když přišel ban na Dravena, který si vždycky do Kalisty hrál, tak by to mohlo fungovat, ale zase Ezreal do Dravena tak je docela dobrý, takže tady možná, že ban na Ezreala, protože nechtěli Ezreala do Dravena, tady ban na Dravena, protože Worst ADC ho už dvakrát blize hrál, protože Worst ADC rozhodně hraje Caitlyn, která je teďka hodně, hodně silná s Bardem. Je tam taky docela dost damage dohromady, co ti letí dva čempové mají. Evidentně CG kašlou na tu Kalistu a banují Camille. Camille jako carry pick, který by případně mohl přijít pro Hakla. CG se hodně bojí toho last picku, takže odstraňovač nejspíš pánu a něco vzít, co by úplně nebylo nejlepší do Camille. A pak by Vikingové mohli rád kolem Camille a to by třeba nebylo moc dobrý pro CG. Vikingové předpokládám, že přijde pro ně, Vigar, takže dost možná, ještě nevíme 100% kam to půjde, protože může jít klidně na med, že se pošlou na top. No, to mě zajímá, co s tím Vigarem teda Vikingové myslí. Vigar může být na botlane teda. Já budu říkat Vigar, já jsem ho říkal Vigar, až nejsem tím matl. Já tomu rozumím, ale já jsem tomu vždycky říkal Vigar, nevidím důvod říkat tomu jinak. Eška pro Blast ADC, to je... To dává velký smysl, dohromady odchyt pomocí Bart ulti, pomocí Arrowu, do toho samozřejmě Kha'Zix s hrozně silným single target damagem a samozřejmě Syndra. Spousta silných hrdinů s velkou synergií dohromady. Teďka ještě musí padnout nějaký pick teda na top lane a to by mohl být odtrňovačův Rumble. A v tom případě bych se ani nedivil, kdyby Jace šel na top. Jace by mohl být solidní volbou. Do Rumble ten matchup bych řekl, že jde lehce pro Jace, ale pořád bych řekl, že je to matchup dost vyrovnaný. Já jsem tenhle matchup jednu dobu hrál aspoň tak 20krát za Rumble. Dá se to uhrát, když člověk správně časuje ty štíty, koupí nějaký armor do začátku a ví zhruba jak hrát kolem Jaceovýho pouku, šikovně se schovat za miniony a blokovat každý jaké kombo. Irelia nakonec přichází, takže to bude Vigar na botlane a Irelia do Rumble, to už je něco jiného. Ta už se může na Rumble docela jednoduše dostat.
A early game bude trošku asi krušná pro Hakla, ty první levely tam bude odstraňovač moc tlačit, ale jakmile se Hakl jenom jednou dostane do pozice, kde se odstraňovač vytáhne a Hakl nastakuje svou pasivku, najde all-in, ideálně po levelu 6, tak to odstraňovač nebude mít lehký. Ale CG mě asi vůbec nepřekvapili těma pikama, Aška pro worst ADC a pak 4 explozivní piky pro všechny hráče, tohle bude dost krvavá hra, podle mě, protože CG se pro toho pikli čampy, který můžou jednoduše odchytávat, ale zároveň, když udělá chybu, tak můžou jednoduše umřít. Tak, já jsem hodně zvědavý na botlane Veigar Alistar. To je taková zvláštní, i když oni asi mají nějaký kill pressure, protože přece jenom když Veigar vyrotuje všechny ty spely do toho Alistar komba, Alistar taky má nějaký damage, pusí tam navíc ještě Ignite. Na druhou stranu, Frost ADC hraje Cleanse a Veigar není úplně nejsilnější hrdina v early game. Skoro bych řekl, že je dost slabý v early game. A k tomu ten Alistar, který přece jenom je celý jeho kit založený na tom, že skočí dopředu, dá kombo a pak nic. V té early game tam ten damage bude docela chybět, takže zase bojím, že botlanka Vikingu ten bude mít vůbec jednoduchý. Worst ADC se Zeusákem budou na ně nejspíš fakt hodně tlačit. A i když už Alistar byl samozřejmě pěknutý jako odpověď na Barda v tom, že dobře, ale Star to nemá nejjednouší proti Bardovi, ale v tu chvíli, kdy Bard udělá nějakou chybu, tak ho může naprat tím kombem a zkusit mu dát nějaký all-in, ale s tím Veigarem tam ten damage úplně v té game nebude, takže tam nemůžeš využít tu agresi Alistara, jako kdybys měl třeba právě tu Kalistu, která tam klidně mohla přijít a pak by to byl trošku jiný příběh, kdyby to byl Alistar s Kalistou, místo aby to byl Veigar, ale i Veigar má své síly, zároveň Exkira může pohodit svým headbuttem jako do klece, uvidíme, jestli tady téhle synergii nějak Vikingové využijí, ale když tu linku zvládnou a přijdou tam itemy a ne, že by Veigar potřeboval nějak moc itemu na to, aby začal dávat pokrutně damage, tam staví, stačí asi GLP, předpokládám, že třeba bude stavět Jekyll, a když bude dokončený GLP a Exkira s Jekyllem někoho najdou na straně CG, ti jsou všichni hodně squishy, tak jedno Veigar combo, jedno Alistar combo a může to být hnedka mrtvej člen na straně CG. Já často zapomínám na tu utilitu, kterou Veigar přináší, že on vlastně nepotřebuje stavět úplně jako moc heavy AP itemů, jemu stačí ten Rabadon a pasivka a tomu dá sam o sobě hodně damage, a tak si může dovolit stavět třeba i ty levný itemy, které právě dávají utilitu, jako jsou Twin Shadows, jako je Hextech GLP, dohromady s Glacial Augment runou, která mu dá slowy na hodně, hodně dlouhou dobu a taky díky tomu jde odchytávat hráče. Ale jestli je nějaká kompozice založena na odchytávání, tak je to právě ta Cybergaming plus s typickým pickem pro odstraňovače. To je Rumble. Odstraňovač vždycky hrál APčka na top lane. Rumble a Kennen, to jsou ti čempové, který já si vybavuju. Vždycky se snažil hrát ty teamfightící picky. Myslím si, že ho to i nejvíc baví. Takže ta týmová kompozice Cybergaming je dost jasná. A opět, velice, velice zajímavá. A dobrá na koukání. Na všechny ty hrdiny, který jsou CG, na všechny bez výjimky se strašně dobře kouká, když vidíš v kompetitivu. Jo, tohle bude určitě hodně divácky zajímavá hra, protože očekáváme plnou akce, hodně vyrovnanou hru, vůbec bych se nedíval, kdyby jsme šli tady do nějaké 35-40 minutovky klidně. Asi ani jedna kompozice neskvěle líp nebo hůř, tady to bude fakt o tom, kdo ty fighty zahraje líp, po případě kdo vyjde líp z té early game a pak to dotáhne do vítězného konce. Jsem hodně zvědavý na matchup jungly, protože paradoxně jsme čekali, že Lipánek bude tlačit na Gorny, to je ten agresivní jungler, Gorny většinou hraje toho Trundla, který spíš tak jenom běhá po linkách, chodí sem tam nějaký pilar, přes nějaký gank, ale teďka Gorny má Volibera, který je před českou určitě silnější než Kha'Zix. Nemyslím si, že Lipánek bude moc se vyrovnat v nějaké nebo v té síle před českou za svého Kha'Zixe, protože Voliber z Press Dietek má to poškození opravdu víc než dost. Takže možná to bude Gorny, který teďka bude víc řádit v early game než Lipánek a otázka si mu to mohlo vít, protože top lane, ta se dá gangovat velmi dobře. Odstraňovač bude muset hrát opravdu opatrně za Rumble, to je jedna z nevýhod, proč hráči nemají moc rádi Rumble na topu, protože se dá jednoduše gangnout a vzhledem k tomu, že na svoje tradění používáte plamenomet, tak musí permanentně pushovat, takže se často vystavuje nebezpečí a to je něco, co bych rád viděl, aby Vikingové potrestali. A taky to není čem, který scaluje prostě ve split pušící monstrum, na rozdíl od Irelie. A čím díl ta hra bude pokračovat, tím větší bude mít Irelka kill pressure a tím problematičnější bude se s tím split pushem nějak vyrovnat. Na druhou stranu split push není úplně nejjednodušší na exekuci a jsou týmy v Hitpoint Masters, který s ním mají problémy. A Viking Creep by mohli být týmem, který má problémy s právě exekucí split pushe. Navíc
že mi tam byl nějaký jako extra disengage. Právě Alistar a Volibear, to jsou jumpové, který toho nabízí hodně, když běží dopředu, ale na kajtování back to úplně není taková hitparáda. Ten Veigar tomu hodně pomůže, ale to je tak všechno. Tam bude často i problém, že oni ani ještě předtím, než začnou kajtit, tak spíš umřou, protože jedna chyba bude trestaná ne úplně odchytem, ale že prostě Dredd vysype kombo, buď třeba do Jika nebo do Kyoshiho, že Lipánek se najde jako isolated a rozdá hromadu poškození. A taky splitpushovat proti Kha'Zixovi, to je jeden z těch asi nejvíc nepříjemných junglerů pro splitpushera, protože člověk si tak prostě v pohodě pushuje tu sideline a najednou mu vlítne Kha'Zix dozad, rozdá mu hromadu poškození, skočí zase do toho invezu, v tu chvíli třeba vyhultí odstraňovač. A je to jak physical, tak magic poškození v tomhle top jungle duo, takže Akabery to nebude mít jednoduchý, ten se taky bude muset dávat pozor na Lipánkovy gengy, ale v té early game si myslím, že by Gorny mohl zazářet hlavně na té top lane. Na mid lane jsem taky opravdu zvědavý. Oba hráči mají svoje velmi symbolický čampy. Dredda jsme mohli na Syndře vidět několikrát. To stejný Kyoshiho. Tenhle matchup asi... nevím, já bych řekl, že to je asi dost skill matchup. Jo, to určitě. O tom, kdo trefí skillshoty. Jestli Kyoshi trefí EQ combo, pak vyhne se stunu od Syndry a zvládne jí skočit na hlavu, pak je Syndra v podstatě bezmocná. Kyoshi taky může stavit Hexdrinker, což je výhoda proti burst orientovaným čempům. A přece jenom Dredd má tam možnost jít pro Seekers Armguard. Otázka je, jestli to chce, že Syndra spíš by ráda měla ty Power Spike itemy velice, velice brzo. To nečekám od Dredda, tam čekám damage. Já taky ne. Ale overall mi přijde, že Syndra to má v vozovkách jednodušší, protože může jenom dávat kvěčka na waveu a když po ní chce skočit Jace, tak ho odpálí kombem pryč. A bude safe a bude mít prio, podle mě. Je pravda. Má větší range vždycky, takže pokud Dredd neudělá nějakou chybu a bude se držet v podstatě na tu vzdálenost vždycky od Jace, tak by ho neměl Kyoshi najít v nějakém tradu, ale už jsme kolikrát viděli Kyoshiho, i přesto, že jsme třeba nečekali, že nebude plno killů z linky, tak pak odchází s dvěma se třema killama, začíná snowballet hru. A klidně mu k tomu můžou dopomoct právě gengy od Gornyho, zvlášť po levelu 6, kdy Gorny prostě vyultí a jako Dredd s tím reálně nic moc neudělá, a to dost možná bude muset být jeho flash, když se Gorny rozhodne podívat na mid s účkem. O, teleport pro máme midlanery, takže máme tady 5 teleportů tu hru, takže nějaký backdory, nějaký šílený točky, těch se tady dost možná dočkáme. Ale víc teleportů na straně Vikinga Creek. Ne, že by tam byl worst ADC s teleportem, ale zase Zeusák může použít Magical Journey a tou přemístit celý svůj tým. No, když se řekne, že hrajou CG, tak ty očekávání jsou vždycky vysoké. A zrovna takováhle kompozice, která vysloveně je založená na tom, že se prostě zmáčknou nějaký RK a jde se dopředu, prostě mohla fungovat fakt skvěle. A proč vymýšlet něco složitýho, když si tím můžu nadraftit takovýhle tým kom? Hodně klíčový bude ten bodový matchup, jestli bude Worst ADC společně se Zeusákem tlačit, tak jak předpokládáme, na Jekyll a Exegeru. To by pak mohlo vyústit v nějaký roam na midlane, že jak Ashe, jakmile bude mít svoje účko k dispozici, tak i Bard, ten nepotřebuje ani svůj level 6, tak jsou to výborní šampioni na roamování směrem do midlane. Jace tento nemá úplně nejjednodušší, když chce odrazit nějaký gank, sice má trošku speedu ve své sadě spelu, ale pořád, když mu přijde Tempered Fate na hlavu anebo nějaký dobrý arrow, tak tam by mohl Kyoshi klidně umřít, takže očekávám hodně aktivního Zeusáka po mapě, vzhledem k tomu, jakou botlinku se pro sebe CG zvolili. Tak, Irelka na levelu 1 s pasivkou, s tím Rumble asi vůbec nic neudělá, Kober si úplně v pohodě napušuje, teďka si přijde vytáhnout nějakou bardu. Podívá se, kde je Lipánek, to teďka přesně vidí, když on má to bůčko. Není v keři, tak nevím, jestli úplně viděli, že tam Kha'Zix je, nebo že jenom ví, že tam není blue buff. Padl tam otazníček, tankař. A teď už ho ví. Teď už ví. Lipánek to přesně šel vzít a šel teďka vyčistit tu bardu. Takže oba dva jungleři se nachází okolo top lane. Evidentně je pro oba dva důležité, aby jejich top laner byl v pořádku. Minimálně v pořádku, ne-li aby měl výhodu. Což vzhledem k tomu, že jde o carry versus carry matchup, tak je samozřejmě pochopitelné. Otázka, která mě napadá, jestli bude Huckleberry stavit Vicent.
protože přeci jenom hraje sice proti Rumblovi, ale hraje i proti Kha'Zixovi. Asi, řekl bych, že nějaký Magic Red se mu bude hodit, ale že asi nemusí nutně jít do toho Vicendu, protože on nepotřebuje. Ten Vicent by asi zpravidla stavil proti nějakému silnému AP champovi na 1v1, což Rumble není, takže by to měl zvládnout s troškou Magic Redstu a pak normálně jít pro Trinity Force a nebo pro Blade of the Ruined King, což je asi ten nejvíc populární build. No a ideál je aktuálně. Vikingové na botlane CG mají trošku výhodu na miniony, teď tam možná se pokusí freeznout vlnu a trošku vyzounit botlaneku Vikingu, co se teďka snaží zapušovat. Dobrá klec do komba. A tohle je synergie, na kterou jsem trošku zapomněl, že vlastně Alistar může hodit hráče přímo do té klece, ale přestože Viking i Krik měli víc minionů a že správně zvládli trefit všechno to CC, tak nakonec ten trade nevychází zas tak dobře. Teďka Zeusák dokonce může někoho narvat na zeď, tady Lipánek. Jekyll by měl flashovat. A je tam ten flash. Ještě použitá defenzivní klec. Dobrý flash do bezpečí od Jekylla, ten nechtěl nic nechat náhodě, okamžitě flashuje, kolikrát vidíme hráči šetřit si svůj flash, ale tady Jekyll moc dobře věděl, co ho čeká, kdyby neflashil. A vůbec neváhá, takže dobrá práce, zároveň dobrý gang od Lipánka směrem botlane a trošku agresivně hrající botlinku. A byla to přece půlka životu od Worst ADC, on se oni nejspíš napušoval, on se stihl jít do báze, koupil se kal a pak to chtěli freeznout, protože ať mají itemovou výhodu. Tradí na midlane, ale trošku mu dochází mana, ale pořád u sebe dvě sušenky. Takže midlane zatím hodně vyrovnaná, Kyoš je možná trošku víc. Tačí na Dreda a snaží se ho třeba donutit spálit co nejc mane. První drak je Infernal. Že uvidíme, který tým se pro něj vydá, protože pořád to vypadá, že Vikingové jsou v trošku lepší pozici, aby se to draka pro sebe urvali. Teďka recall bez kanonu na midlane, ale Kyoshi to evidentně stíhá, už jenom protože Dredd neměl plnou manu. Hele, tohle je možná ono. Odstraňovač je vytažený a dobře trefený stun na odstraňovače. Huckleberry už se do něho pouští, tohle to bude velký problém. Jeden basic attack za druhým, jeden zrušený, ale stejně by tohle to mělo být. Nakonec ne flash a včas se odstraňovač stáhl v ten jeden moment, kdy Huckleberry na něj neměl tu dostatečnou vzdálenost a já si myslím, že ten jeden zrušený basic ho bude bolet. Jsem možná chyběl kole proto, aby ten kill získal, ale zase nemusí věšet hlavu, on má pořád svůj flash a odstraňovač nemá svůj flash, takže v tu chvíli, kdy se odstraňovač přiblíží k vlně, potom co Huckle bude mít svůj level 6, tak je odstraňovač okamžitě mrtvý. Pokud měl Huckleberry teď dost poškození, no to aby zabil odstraňovače, tak po levelu 6 ho bude mít opravdu víc než dost, takže dobrá práce od Huckla v jedna vedničce a to je ten problém v tom Rumble matchupu, odstraňovač se snažil zapušovat vlnu, ale to okamžitě Huckle trestá, jde na midlane. Dredd používá svůj scatter do week. A zatím je to spíš taková hra o tom, kdo má prioritu. A kdo rychleji napušuje, to je sám Dredd psal v tom rozhovoru. Gank na top lane, odstraňovač, no je mrtvej. Odstraňovač bez flashe, takže je to jasný. A Huckleberry nemusí ani použít své účko. First blood, 400 goldů, Gornagal to Hucklovi nechá. Tam je pořád freeze linka, i když on to asi teďka Huckleberry pušne. Odstraňovač pořád má svůj teleport, on si ho celou dobu šetřil, ale teďka instantně, jenom co přišel pěšky na top lane, tak okamžitě umírá. Okamžitě kol na draka od CG. To je dobrá odpověď. To je dobrý od CG, ti viděli, samozřejmě Gordeo na topu. A i se sem připojí Dredd, protože midlane tam nemá žádnou vlnu, kterou by musel získávat po svou žijí. Ale teďka Vikingové do vetřech na to chcou zabít odstraňovače znovu, tím mu to dělají hodně nepříjemný. No a okamžitě vykásený účko, odstraňovač se snaží dojít pod vlastní tu tady ještě teleport, ale je dead. Výborně. A Dredd nestihl ani doportit, ten tady jenom dofarmí pár minionů a musí utíkat zpátky. Gordon ještě nemá účko, kdyby ho měl, tak by možná dali i toho Dredda. A jestli byl Rumble tak trošku deskadní pick, je to přece na blind a vypadá to, že Vikingové bacha a tady ještě Ole, flank. Odpověď a tady tenhle teleport by se Kyoshi měl dokástit. Lipánek musí flashovat pryč a Zeusák tady zůstane na ocet. Kyoshi bere kill pro sebe a Viking Krieg vychází play, jak na top lane, tak na botu, díky teleportu. CG hop na špek a neměli teleport na svým medařovi. Šli do play, který by normálně byl dobrý, ale Kyoshi okamžitě reaguje se svým teleportem. Dobrá komunikace mezi midlanem a botlinkou, bacha, Worst ADC ještě v kleci a bum, a není. Worst ADC v kleci, tak to vypadalo. Já si myslím, že to měl flashnout, teda bych tak řekl. Jo. Nejsem odborník na to, že když ti Jayce dá tři autoataky pomocí svého W a Vaker účko, tak většinou umřeš. Takže by to možná chtělo zmáčknout to F-ko, ale se Worst ADC si to chtěl pošetřit. A bacha, aby se nestalo to stejný, tady DX, která
trošku se bojím, že odstraňovač se teďka půjde pro svou třetí smrt. Nebo to stejně odpůjde pro Temenony. A tak jo, tak psal čau. Psal něco o Hašinšinovi po té svojí první hře, tak teďka to má spočítaný, to je naprosto jasný. Asi ani nepadne účko, odstraňovač prostě ví, že ta jeho cesta tady skončila. Plus 220 goldů. Takže už ani ne plné 300 za to získá Hustle. Ten má na sobě za to 300 goldů shutdown a až přijde zpátky z báze, tak bude mít botr. No a na top lane se to trošku začíná zvrtávat. Vikingové výborně trestají ten blind pick na Rambla. Na poslední chvíli se pekli tu Irelia, Huckleberry se vzal. Dobrý matchup. A zároveň Gorny využívá tu silnou volibérovou early game na to, aby vždycky šel na top. A nutno podotknout, že odstraňovač to vůbec nerespektuje. Vždycky, když se vytáhne za půlku linky, tak málo kdy se stáhl, očekával nepřátelský gank a Vikingové to vidí a řeknou si, aha, to je free kill. Tak dík, Huckleberry za chvilku bude mít butrk a to bude hodně nebezpečná Irelia. A jestli ten split push byl reálnou hrozbou, tak aspoň se to dá zpomalit, dá se třeba počkat, že Irelka je hrozbou až v 20. minutě, ale Huckleberry je dost silný už teď. Teďka Lipánek, bych chtěl tak trošku vrátit. To bude double kill. No, účko má ready, Huckle, takže stranáč jenom level 6, to by klidně mohlo uplynout. Já myslím, že Huckleberry tuší, že jinak by ten level 6 Rumble proti Irelce s Flashem a s účkem se takhle blbě nevytahoval. Já myslím, že tady je to naprosto jasný. A že jestli Huckleberry teďka skočí in, takže by ten double kill možná i mohl klidně přijít. Tady je ultimátka, Flash od Huckla, on to respektuje, skoro se divím, že neskočil zpátky. Ale je pravda, že byl izolovaný, tady je účko a běží tady Gornagal. A jak jsem říkal, bude z toho určitě double kill. Lipánek ale nakonec získává ten shutdown díky isolated damage a Kyoshi si sebere pro sebe kill, tak OK, možná jsem to Kazik se podcenil, možná prostě jenom neměli se splitovat a chodit od sebe, možná měl prostě Gorny tam naběhnout a jít pomoci Hucklovi. To byla asi ta hlavní chyba, když nad tím tak přemýšlím. No nejspíš jo, Warrior taky dokončený pro Lipánka, takže možná Huckla trochu to poškození překvapoval, ale hezky to tam potrikoval. Huckla skrz Blade Surge. Tam skákal mezi těmi minionama, dělal to CG dost těžký, ale kdyby možná ještě chvilku vydržel, tak by to zvládl, pustil se možná trošku moc brzo, ale asi nic strašného, pořád jsou to dva killy, je to kill pro Kyoshi, jo. Takže když už Huckleberry pozbíral hromadu killů, tak by se Vikingům hodilo, aby ale i ten druhý Solander měl nějaký killy a to se daří. Herald pro Gorneo, výborná early game od Vikingu. Shutdown za 600 šel pro Lipánka, což si myslím, že bude nepříjemný otázka, ale samotný Kha'Zix nestačí. Samotný Kha'Zix potřebuje ještě setup od svýho týmu. Flash. To bylo až moc takový, jednoduchý pro takový malý úsměv. Protože odstarněvač doslova, když se jenom vytáhne, že by chtěl Miniona nebo Vardu nebo cokoliv, tak instantně už tam běží Gorny po něm. A jde si pro svoji kořist. Jde si pro tu oběť. Tenhle ten malý Yordle, to je stroj, který chlí plameny, tak se určitě nebaví. Opět ta situace. Huckleberry tady docela tušil, protože hnedka nešel. Teď chvilku počká, nastakuje se svou pasivku, hezky skáče teďka zpátky na to Minona. Stáhne se pod věž, pojď to tu flashuje. Tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý, ale teďka no, viděl, jak šel po nemezu, takže jako jo, Lipanek má fakt hodně poškození. Já myslím, že tady Gorny měl pomoc. Jo, nebo. A kdyby šel pomoc, tak mají úplně v pohodě double kill a nic se nestane. Jo, je to tak, ale hold. Shutdown pro Lipánka, takže ten byl docela silný. Druhý drak, to je aspoň jedna dobrá, nebo druhá dobrá zpráva pro CG, přestože je to teda jedna kus 7 na kill, tak ty draky berou, ale zase problém je ten, že pokud ty jemeš dva draky a pak toho třetího nebudeš moc fightit, protože budeš moc pozadu, tak ti draci jsou ti takový zbyteční a Vikingové budou spokojení s tím, že campili top lane celou dobu, že nabrali hromadu killů, že Huckleberry bude obrovskou hrozbou na split pushy. To pak Vikingu může být úplně jedno, že CG budou mít dva draky, když si budou brát toho třetího. OK, Lipánek musí odskakovat pryč. Gorny mu bere jeho vytouženýho vlka a utíká. Porou mu od supporta. No jenže, není tam support, tak co teď uděláme? Jekyll sice má flash. Worst AD si okamžitě klencuje a naflashuje si dopředu. Jekyll je rozhodně mrtvej. Tady není nic, co by mohl udělat. Damage tam bylo hodně, ale bylo jasný, že stačí to nebude. Mimochodem, ale to už ani není tolik goldů. Já se upřímně trochu myslím, že tohle už se nevyplatilo. Protože CG pušou běž na botu, odstraňovač dal maximálně 150 Bacha, goldů. Bacha, TP dozor do Dakla směrem k botu. To je jenom jeden hráč.
Otázka je, jestli může zabít Wars ADC a Zeusáka. Zároveň Zeusák už něco vydrží. Tady je teleport. Huckleberry je zastunovaný. Dread. Tady na něj pošle celý all-in, celý účko. Unleashed power. A další kill. Irelia je mrtvá po druhé. To jsou ty chyby, které podle mě by mohly stát v někdy hru. Přichází i chybky. Odezdání Shadownu, ten damage, to je hodně solidní od Lepoše. No, ale naštěstí je tam Ečko. Kypánek tam ještě zkusí naběhnout ve steltu, běží dopředu. Jeden trefený spell a najednou ježišmarja, tady je nějakej medvěd, co s tím? No nic, no. Kyoshi ho prostě zabije. Killing spree, Jace. A Gornakal ukazuje palec nahoru. Chybka za chybkou, přichází od obou týmů. Teďka Lipánek je přesto, že neměl cooldown, asi čekal na svůj skok a doufal, že tam někdo nebude, no ale Gorny tam byl, Gorny tam čekal, aby pomohl svému medařovi. Kyoshi bere další kill. Uvidíme opět tu akci na top lane. Jo, jasný. Vikingové tady posílají 4 lidi a je hezký, že získáš ten kill, ale reálně jim by stačilo nechat Hakla na ostrovku. To je taková ta situace, kdy kde ještě možná ten cenej musí flashovat. No, nemá ale ještě svoje účko. Pár sekund mu chybilo na cooldownu. By mohl zkusit Kyoshiho ještě vyultit a získat toho kill naspátek. Ale on má Merkurky, takže asi by to nevyšlo. Toho damage by asi nebylo dost. Každopádně dobrý flash zachraňuje Dreda před gangame od 3. To je něco, čeho určitě Vikingové může využít. Egar má svou klec, takže úplně v pohodě tam Dreda může zavřít a ten úplně nemá. Jak se z ní dostat a ještě zpátky k této plane, tak v tuhle chvíli Vikingové nemusí nějak proaktivně hrát pro Hakla. On má dost killů na to, aby zabil odstraňovače. Jedna ve jedna, klidně nějakou jednu a dvojku může zkusit, přestože Lipánek je hodně silný. Tady jde hlavně o to, aby Vikingové spatřili celý enemy tým. Oni potřebují dát Haklovi info, kde je Lipánek. A to Haklovi bohatě stačí. On klidně dive jedna a se odstraňovače, takže o dost lepší by bylo a teďka zase ta jedna venička, tady dost možná mrtvý odstraňovač. Tady dozoruje King aktivka, Huckleberry tam mlátí, jeden basic attack, další basic attack, stopočky, tohle by mohlo fungovat. Huckleberry musí flashnout defenzivně a odstraňovač nabejtil Huckleberryho, myslím na to jediné cené, co má ve svém inventáři, to jsou ty stopočky. Protože teďka musí odejít zpátky do báze, nemůže kontestit wave minionů a Huckleberry mu napušuje věžku, vyproxuje mu vlnu minionů. Možná ještě zruší Rico dokonce, ne nakonec, ostraníme, co odportí zpátky. Má ještě TP, nevím ale jestli vůbec chce portit na tu věž. No, teď to bude souboj, to dost možná, jestli odstraníme, až přijde, on portí nakonec na top lane, takže nebude mít teleport k dalšímu drakovi, to by mohlo být dost důležitý, protože pokud Hakl teďka půjde do báze, napušuje top a pak půjde rovnou k drakovi a třeba odstraníme, až se zapomene na topu, tak by mohli Vikingové najít početní výhodu u toho objektivu. Tak opravdu hodně silný, druhý tam má tam dvě dagry, takže dost možná to bude, anebo jenom rozestavuje Triforce, ještě uvidíme. Pro jaký tam se vydá. A odstraňovač šel do báze, Huckle na to čeká. Huckle vyslovně čeká na to, až se odstraňovač recallne a napušuje mu tu věž. A tady už ho nic nezastaví. Protože teleport chybí na odstraňovačovi. On má respekt, on asi nevidí, kde je Lipánek, takže to tam nechal, tu věžku. Stejně ale, upřímně, mě ten teleport překvapil. Já bych asi nechal radši padnout tu věž a doufal bych, že když už mám teda 0-5 Rambla, který nemá žádný damage, kdo musí stojet zóniu, tak aspoň půjdu do fightu od draka a hodím tam koberec a zkusím potáhat teamfight. Jo, taky bych si šetřil tam teleport. A reálně odstraňováš až tak moc nezískal. A pak stejně byl zapušovaný Gorny, docela vytažený, takže Dread mu posílá pár orbů. Odstraňováč už je u draka, už čeká, nemá svůj teleport, ale došel jsem pěšky. Ready equalizer, stejný. Huckleberry je tady, takže dost možná prvé pětka. Vikingové, uvidíme, jestli budou chtít nechat toho třetího draka. Stejně až tady došel pěšky a donutil i Hakla, takže tím se smaže ta TP advantage. To je docela chytré. Teď ale je potřeba ten fight vyhrát. 4000 na drakovi, dobrý equalizer. Si, že Irelia je hrozně, hrozně silná a Rumble ne tak docela. Huckleberry už tady běží. Tady padá ten prd fate, Zeusák je tady sám u draka. Nevím, jestli to je úplně ideální pozice pro něho. Padá tady na něj ta klec, odstraňovač flashuje do bezpečí. Huckleberry umírá. Util Huckleberryho a to je ta silná Irelia, která je teďka dead. A Wars ADC už to flankuje. Smite Battle, ten vyhrává Lipánek. Gurnagal s Lipánkem tady změřili svoje síly v Dragon Pitu v podstatě sami. A Wars ADC díky tomu, že hraje Ešku, může chaseovat dál. Jekyll musí flashovat do bezpečí. A CG tohle to zvládli, tohle vyhráli. A přichází hodně velký chyby v koordinaci ze strany Vikinga, kdy Huckleberry umírá velmi brzo v teamfightu. Protože chtěl skočit po Dreadovi, ještě dobrý kombo, padá na Wars ADC. No, Wars ADC má na sobě Ignite, ale nějaký healing tam je, nějaký lifesteal tam je. Zvládli ještě utéci před Shock Blastem od Kyoshiho. Živost ADC je mrtvej, pardon, živej.
A bacha, kdyby pán chce kill. To může chtít asi. Tam šiví, ale jen oni podvěží, takže i o tom puši. Se CG zatím nechají jenom zdát, musí chvilku počkat. Ještě jednou replay. Já budu hlavně sledovat, jak zemřel ten Huckleberry, protože já jsem chvilku koukal na draka. On vlastně Zeusák tam, co je, chtěl zabít Dreda a ten zvládl Kati dozadu a pak mu tam střelil Hanelíš Paura se za půlku životu. A neúplně dobrá koordinace, tady Vikingové byly trochu rozdílení. Huckleberry s Kyoshim ti jdou nahoru, Exkira čekal ten hodí klec vlastně do Baron Petu. A jo, tady se Vikingové nedohodli, to má být, to nemá být Huckleberry a Kyoshi, co skáčou dopředu na ty cíle. To má být Gornagal a Exkira, kteří skáčou dopředu, kteří jsou ta první iniciace a pak přijde Huckleberry, pak přijde Kyoshi a vysypou tam ten svůj damage, ale když takhle skočí dopředu, tak CG, jsme se o tom bavili, oni toho damage mají dost, takže ty nesmíš dělat chyby, protože jakmile se ocitneš ve špatné pozici, tak tam vysypou všechny ty spely a ty umřeš velmi rychle. Já myslím, že správný call nebylo kajtovat nebo jakoby běžet směrem navrch, tam kde byl odstraňovač a dread, protože tam byl ten burst, ale běžet dolů na odstraňovače. Pardon, na burst ADC, sorry, tam byl burst ADC, tam byla Eška úplně samotná a právě tam byl Gornagal. Právě tam byl Xkera a tam to podle mě šlo zabít a pak ten fight otočit, ale celou tu dobu vlastně provokovala burst ADC ze spodní strany díky s těmi volleys. Těm opakovaným slowům Gorny se pak rozhodl, že půjde na smite battle a tu prohrál, takže overall, dobrá akce pro CG, ti stáhli ten gold lead, už je to jenom 2000, pardon, už jenom 1000 goldů. A teďka CG zkusí nějaký další play. Dobře se na kontrol Varda, která spatří pozici obou dvou hráčů Viking Creek Dread, jenom vykombí Kyoshiho a díky tomu získá phase rush a utíká zpátky pod věž. Neustálý oťukávání mezi oba binlanerami. Jednou je to Dread, co zahraje líp trade, pak je to zase Kyoshi. Nebo jsou teďka asi na 60% životu. Tím žádný armor pro Dreda, tak jak jsme čekali. Kyoshi ten to trošku respektuje, má ty Merkurky. Takže ten to trošku vydrží. Dobrý pouk na Dreda, to jsou dvě EQ komba od Kyoshiho a to je silný Jace v tom mid-gameu, kde je. Tam u něj letále ten Dread nemá zatím žádný ten armor item, že to docela štípe. Hrál na midlane, CG berou nějaký goldy navíc a potom co, po té nevydařené early game, najednou jsou to CG, kteří mají kontrolu nad hrou, mají tři draky. A já jsem se bál, že oni se k tomu třetímu draku nedostanou, no ale hleme se, oni vyhráli fight, když byli pozadu a teďka za dobrý dvě minutky budou v pozici, kdy budou rozjet Vikingům solo. A to není moc příjemná pozice pro Vikingy. Dread jede asi nejvíc eco-friendly build, který na Syndru jde postavit. Tohle to jsou itemy, které fakt jsou jako jedny z nejlevnějších a přitom dávají obrovské možnosti Syndře. A docela solidní damage i takhle brzo ve hře, přece jenom díky tomu kombu Sorcerer's boty a Voidstaff dává v podstatě true damage komukoliv. I těm hráčům, co mají Merkurky. Takže teďka Syndra, přestože ten build se zdá jako vtipnej, jo, že to je jeden item, který nedává nemič, druhý item, který nedává nemič, tak díky té penetraci dohromady a díky té aktivce na GLP, tak je to docela dobrý. Mm-hmm. No, dokonce takže i GLP, jsem právě viděl, že eSports vydali video, kde porovnávali týrku GLP a Ludens Echo. Tak GLP má vlastně největší burst z těch itemů, že dává ještě víc než Ludens, takže Dread může mazat ty cíle a hlavně mu to pomůže ten slow, aby odchytil nějaký cíl a pak do něj vysypal svoje full combo ideálně s nastakovanýma orbama. Huckleberry na dvou itemech, stejně i Jekyll, Twin Shadows a GLP, hodně velký power spike pro něj, tam hromada cooldown redukce, takže V-Guard začne být hodně otravný, ještě nebude mít asi nejvíc poškození, na to se Jekyll bude muset ještě chvilku počkat, ale v teamfightech, ten Event Horizon, co tam bude spamovat, řekl bych, že to má teď tak 11-12 vteřin cooldown, ta jeho klec, tak bude docela nepříjemná, prosím. No, to je nejhorší spol na světě, ta klec, protože to jo. Jednou máš až pocit, že to tě mělo zastunovat a z toho prostě normálně vyběhneš, odejdeš. A po druhé se zdá, a, už se odchytává. Jenom padla klec a hned je ten target na play, Zeusák musí flashovat. Bohužel, přesto to Ečko od Barra dát nejde, to bylo super. No, to bude ten push na topu. Ale Kyoshi použil kvěčku dopředu, okamžitě padá. Enchanted Crystal Arrow, Iron Flash. Jekyll je v Tempered Fate. Ale nakonec toho nic moc nebylo. Pozor na flank od Irelia, tam padají vykřičníky a CG ví o pozici tohohle hráče. To je velký problém. Vzhledem k tomu, jak odstaňovač je zapušovaný. Další. No. To štípe, Meteorit a ještě kombo od Kyoshiho. Skoro mrtvej worst ADC, tam klidně řekl, kdyby tam dal účku, tak bych řekl, že mají teďka kill, takže možná
Vikingové trošku podcenili ten damage, co mají. Další kombo netrefený, ale Vikingové se tlačí, budou mu teďka mít lepší pozici u toho draka. Klbery má ready svůj teleport, je hodně silný za svůj rally, jenom nesmí umřít na začátku fightu jak minule. Ale Pánek ten je trošku oděný od týmu, hledá nějakou dobrou assassin pozici a svýho kazice. Tohle to je soul point, potenciální soul point pro CG. Lipánek už tady čeká. Podle mě CG budou jenom kajtovat a Lipánek to zkušení dělá. Tady Huckleberry okamžitě skáče po host ADC, tenhle zvládl by flashovat dál. Zeusák padá jako první odběť. Řádění týmu Viking Creek a zbytek týmu CG se snaží kajtovat. Co to dá? Host ADC dává docela dobrý damage i threat. Musí dávat bacha, všichni hráči CG teďka hrajou doslova na ostří nože, ale Gornagal to trošku přehnal. Huckleberry jde pod Redovi, ten mu to ale vyflashoval a opět lepší exekuce fightu od Cyber Gaming a tohoto by měla být soula pro CG. Obrovská chyba od Vikingu opět, oni jsou ti první, co získají kill, ale pak Gornagal vyloutí Dreda, který má k dispozici svůj flash a Gornagal musel moc dobře vědět, že když vyloutí Dreda a ten stíne flash, no, tak v tu chvíli Gorne umře a bude tam jako taková teleport. Ryba teleport na souži. Od Kyoshiho. Co dělá? Tady Ero, ale ještě, že má ty homeguardy. Ještě, že měl Kyoshi ty homeguardy, jinak by tohleto byl mrtvej Jace a velký shutdown. Obrovský shutdown, který by padl z Kyoshiho. A Soula teda padá pro CG. On ten Soula. Štít teďka pro každého hráče, co je nějakou dobu mimo kombat, plus trošku těch defenzivních statů. Z bonus armor a Magic Restu, to je všechno, co teďka dostávají. Hráči CG zároveň odstraňovač se docela dostal zpátky do hry. Má Leandris, má Zonyu, takže to je docela silný rumble i teď. Vikingové úplně správně nepoužili tu výhodu, co se získali na topu. Byl to Huckleberry, který jednou umřel v tom fightu, pak tam taky jednou dal to TP na bot a zbytečně umřel, to hodně zpomalilo. A najednou je už na tom odstraňovač docela v pohodě, přestože to vypadalo katastroficky, to early game pro odstraňovače, už to vypadalo, že se nevrátí do té hry. Tak zkušený Míšo vždycky najde cestu, jak se ovlivnit hru, no a CG trošku začínají přebírat kontrolu. No a ten gold lead je najednou pouhých 100 goldů. Pouhých 100 goldů dělí teďka tyhle dva týmy a před chvíli to bylo třeba 3-4 tisíce, potom to postupně CG stáhli díky dvěma vyhraným fightům. Jsou na tom najednou dost dobře. Zeusák se nebojí vytahovat, přestože minule dostal cenu. Kyoshi, a to je ten obrovský shutdown. Ten tady 100% padne, nakonec ještě stopočky, ale to Kyoshi už rozhodně nezachrání. Otázka jenom je, kdo ten shutdown dostane, je to Lipánek. Zbytek týmu Viking Creek utíká opět těsně netrefený Arrow, zatímco Worst ADC ještě dělá problémy na midlane. Tím permapushem vytváří obrovský tlak. Viking Creek najednou musí hrát, tak jako by jim jeden muž chyběl. Že přesně situace, ve které se nachází. Co na tom, že Huckleberry má tlak na odstraňovače, ten zatím stíhá držet aspoň tu tier 2 turetu. Je jedno, jestli na top lane nebo na bot lane. Není tam TP advantage, oba dva top laneři mají teleport. Varnashor má 9,5 tisíce životů, tady padá první teleport, odstraňovač tady bude dříve v této situaci a rovnou to equalizer. Parádní equalizer, přesně tak, jak říkáš, Jekyll v podstatě upálí jenom to účko od Rambla, Zeusák mu tam dodal ještě jeden autoatak, s tím, co Irelia se vůbec nechytá, Huckleberry šel pěšky a je jenom na midlane, další tři killy padají pro CG, Huckleberry ještě skáče dopředu, to nevím, jestli se tady neukouslo příliš velké sousto. Dread zapíná stopoče, Huckleberry sice sebral jeden kill, Huckleberry sebral ještě jeden a healuje se, co to dá, odstraňovače přehrátej, nemůže dávat žádný poškození a tady už dobíhá Kyoshi. Takže možnost pokračovat dál tady pro CG není, Huckleberry tady nakonec vytáhl ještě jedno ESO z rukávu, ještě jeden outplay a pomáhá Viking Creek dostat se na první pohled velice špatné situace. To byla teda parádička od Vakla. V 1v4 jste zvládl sebrat dva killy a ještě se dostane do bezpečí, takže aspoň konečně pro Vikingy se tahle silná Irelia ukázala v nějakým teamfightu. I přesto, že to, nebo ne úplně v teamfightu, ale spíš Vikingové tady odstraňuje, že se tady byl dřív. A Huckleberry nenašel včas teleport a výborná flank Varda, kterou tam měli, tohle byl luxusní equalizer od toho odstraňovače, jde vidět, jak moc má Rambla nahraný, ale přestože nevíde linka, tak když přijdeš do toho teamfightu a položíš tam dobrý kobereček, tohle tak vždycky budeš silný. Ty jsi mluvil, já jsem říkal, jestli si toho nikdo nevšimne, že Lipánek tam skočil mezi tři hráče a jenom chcípl, protože skočil přímo Alistarovi do komba. Ale to bylo, když tak nad tím přemýšlím, tak to byl možná celý rozdíl v tomhle tom fightu. Protože jinak by se Hakovi tohleto rozhodně nepovedlo. On vyslovně spolíhal na to, že má víc end a healuje se, protože to bylo proti samým RPčkům.
nevím, teda pišty, ale to je Eška, která tolik damage nemá a hlavně ho zabil jako prvního. Ale jsi možná zachránil Barona Ashora, že... Aj, Devs Dance, rovnou Devs Dance prohackl. To bude hodně healingu, ale pořád je to takový build, kdy nesmíš udělat kebu. Pořád padne tam jedno, dvě CC a Hako může velmi rychle umřít. Já osobně bych asi radši viděl... Třeba především CG mají toho poškození tak strašně moc, že se bojím, že když se nestane něco takového, jako se stalo teď, tak Hakl prostě dostane vypínačku, ale zase Death Dance tam zpomaluje, ten damage jak padá, takže mě by to třeba mohlo fungovat CG. Zase začínají Barona Ashora a chcou vynutit Vikingy něco udělat. No CG toho nutí hodně, odstraňovač nemá teleport, je tady se svým týmem, Huckleberry svůj teleport má a evidentně CG chtějí jenom to TP, nechtějí, aby Irelka split pushovala, chtějí ji dostat k sobě, chtějí jít fightit 5v5 a to se i děje, Gornaglas skáče dopředu, Lipánek tady běží po Kyoshim, snaží se ještě uskočit pryč, dokonce flashuje do bezpečí a tady je zbytek skvadry CG, kteří drží svoje pozice, parádní účko od odstraňovače, Viking Creek musí kajtovat back, Zeusák chvíli přemýšlel o tom, že by tam hodil portál a že by šli chaseovat dál, Gornagal hlavně musel flashnout do bezpečí a nemá vůbec žádné životy, musí jít do báze, teďka mají tempo CG, získali ten teleport a teď je hraje v jejich rukách. Tenhle fight vypadal hodně nebezpečně pro Vikingy, už jsem si myslel, že CG poberou pár killů a pak se otočí k Baronu Nasherovi, získají jo. A nakonec Vikingové, i přesto, že to byli oni, co dávali teleport, tak museli být na ústupu. Padlo nám tady pár summonerů, Exkira, zároveň Gornagal, Jekyll použili svoje flashy, na druhé straně je to Lipánek a Worst ADC, kteří museli spálit svoje summoner spely. Takže něco získaný pro oba týmy, Jekyll má svůj klobouček, takže Vigar už bude docela solidně zatápět. Level 14, to ještě dva levely od rank 3 účka. Ale poškození taky tady bude ještě dost. Ale klíčový bude pro mě asi Huckleberry. Jak se dostane do toho fightu, protože moc se mu to poslední dobou nedaří, aby našel prostě ten správný opening. Je tam hodně poškození na straně CG a třeba se bojí se vytáhnout, aby nedostal hnedka IKáčko. Elder Drake. Teď se spawnul Elder Drake a to je další point, další místo, kde Viking Creek budou muset jít fightit a nehrozí žádný split push od Irelie, protože ta nemá teleport. A v momentě, kdyby tam Irelka nebyla, tak chybí ten strašně silný člen. Než by teďka Veigar byl nějak špatný, než by Kyoshi na tom byl zle, Kyoshi má 4-1 a Veigar má svůj Rabadon, tak jak si říkal. Ale pořád ty teamfighty s Irelkou nejsou úplně to pravý. Tohle byl Arrow, ale jenom na Alistara, takže zapne účko a bude v klidu. Na druhou stranu padá nějaký ten poke. Nezapomínejme, že Worst ADC nemá svůj flash, stejně tak jako Lipánek nemá svůj flash. To jsou docela klíčový cooldowny pro tyhle ty dva hráče. Eška většinou flashuje dozadu, Kha'Zix flashuje dopředu, aby získal kill na někom a potom reset a mohl skočit. Tradit Arrow za Unbreakable Will od Alistara, si myslím, že se to vyplatí. Pro CG ten Arrow asi není až tak klíčový. Na rozdíl od toho, když teďka no, Exkera skočí dopředu, tak umře velmi rychle, zvlášť tím poškozením, co CG mají ti teďka. Zase, mana pushovala midlane, mají lepší pozici u draka, ale Bacha Huckle na druhé straně, ten by mohl hledat flank, CG možná půjdou do midu. CG jdou do midu, Lipánek se Zeusákem už tady běží, Temper Fight, parádí, Jekyll nemá flash. Jekyll by to tady měl mít spočítaný, čekám na ten equalizer, čekám, kdy tam padne účko Trambla, ono ale nemá, ono ještě na cooldownu, stejně zvládají zabít toho Alistara. To je ta Unbreakable Will, která chyběla a teď CG. Můžou jít dál po Huckovi, ten se nachází v neúplně dobré pozici, flashuje pryč a dostává se přes blástkounu pryč. Oj, jako jsem myslel, že tam na něj jde nejspíš víc hráčů, proto preventivně vylutil. Další důležitý kulom není pro Vikingy k dispozici. Worst ADC si tady hraje s ohněm. On to bejtí všechno na sebe. On svůj flash nemá, má svůj equalizer. Tak běží dopředu a ten equalizer, tak tady předtím odstraňovač neměl cooldown, tak je tady Jekyll chudák, co tady sám má dělat, Zeusáka nezabije sám. A Worst ADC se na něm smlsne, mezi tím Lipánek s Dreadem už dávají toho Eldra. A Viking Creek se rozpadají, CG hrají neuvěřitelně sebevědomě. A skoro až bych řekl, byť se to může zdát vtipný v kontextu toho, jak hráli předtím, řekl bych, že hrajou koordinovaně. Jo, je to ty play, co vytváří a ty situace, do kterých chodí, tak jsou připravený. Je to fajn, prostě to nejprv fajn? To začalo tím, že Worst ADC vyhodil Arrow, Xkera neměl svoje účko, pak odchytili. Bacha Huckleberry ještě recalluje na topu, aby to stihlo, stihne to. A zase Baron Ashor, zase no, točky kolem Barona. Huckle je v bázi, Kyoshi je na botu, Kyoshi teda teleport má, ale Huckleberry rozhodně ne. Oni ho viděli, jak recalloval. Odstraňovač ho viděl, jak recalloval a tohohle Barona získá tým Cybergaming bez kontextu. Byl by dost divný, kdyby to šli Viking Creek contestit, protože CG mají Eldra. A teď je čeká ten late game double buff. Poměrně brzo, v 33. minutě. Mají zároveň Barona a zároveň Eldra. A za minutu a 40 vteřin se spawnuje
Nebo jo, to vlastně. To je ještě vyprchává minulé 40 bude Eldritch. Já už jsem říkal, že, jo, to je, že to je nějak brzo. Že měli dva Eldritch. No, to jo, to by byla parádička. Tak jo, teďka se CG pokusí nastavit nějaký ten push na Vikingy. Ostrovanče hodně silný, 3 itemy dokončený pro Rambla. Konce je Dread, 3 itemy a brzo se blíží ke své Rabadonce. Warstadies je na tom také velmi dobře. A Vikingové, i přesto, že mají dost itemů na to, aby klidně mohli fightit CG, tak jsou tam ještě chvíli ty dva buffy, ještě minutu na tom Aldrovi. Tak ta koordinace v teamfightech není pro ně tak dobrá. Jsou to CG, kteří najednou jako by Vikingové po té výborné proaktivní early game, kdy dělali pořád play, na midu odchytávali odstraňovače, tak najednou nedělají to moc proaktivního. A jsou to vždycky CG, co udělají to první rozhodnutí, co iniciují tu akci a ve výsledku CG si určí, jak to bude a oni většinou se to nastaví dobře a proto Vikingové teď prohrávají fight za fightem, ztrácí objektiv za objektivem a CG teďka pokračují skrz botlane. Jakoby Vikingům došel dech. S Elder Drakem a s Baron Buffem teďka CG míří do báze týmu Vikingy Creek. Irelia je hrozně daleko. Irelka portí až teď, je tam nějaký teleport, ale já se obávám, že teďka prostě Vikingy Creek fightit nemůžou. CG pokračují dál a i díky té soule mají ty defenzivní staty, mají ty štíty. A hrozba Eldra prostě znemožňuje Vikingy Creek cokoliv dělat. Nemají moc minionů, ale tady je další vejva. Tady je další vejva. Arrow a Kyoshi flashnul špatně, flashnul rovně proti Arrowu. Ne, že by to znamenalo, že zemře, to ne, zemře teďka Xkira, zemře Alistar, to už je další Nexusová věž, tady je Tempered Fate a CG teďka můžou jenom fokusnout Nexus, ještě nějaký vůčko od Irelie, zoufalý pokus o poslední teamfight, ale to už nevíde, přátelé CG, tady získávají první hru, ještě vyčešou Kyoshiho, zabijou Hakla a vezmou si jenom Nexus shutdown, padá pro Barda a tahle hra byla o dost zajímavější než předchozí série. To určitě 35 minut nabitých akcí, v podstatě tam byl téměř kill za minutu, takže tohle tady byla pořád co dívat a dokonce i takový comeback tam přišel ze strany comeback, CG. Comeback. Jo, Vikingové, jim se dařilo v té early game, bylo to super, zabíjali odstraňovače, ale pak najednou Huckleberry dělal pár chybek, v těch teamfightech taky CG vypadalo dost koordinovanější. A taky dobrá zpráva, jak ty zmínil, že CG to nebyl ten chaotický gameplay, co my jsme mohli předtím vidět. Dobře, odstraňovač, to se prostě zvrtlo na topu, ale tyto Rumble Vikingové hráli výborně kolem této plane, ale pak CG výborně si vybírají ty situace, hlavně na té midlane, jak použitej Arrow, aby byla spálena Alistar ult, to je pak krásná Tempered Fate na dvojici nepřátelských hráčů a místo toho, aby šli po těch dvou, tak jdou po Xkirovi, který tak trošku musel položit svůj život za svoje spoluhráče. A hodně sympatická hra od CG, kteří hráli znatelně jinak, než jako jsme mohli znát z té základní části a za Dreda, který hraje ZDA, má 12 vteřin na jeho účku. Mně se hrozně líbily to, jak bejtili teleporty, jak hráli kolo objektivu, protože jasně, odstraňovač to nafídil na začátku hry, ale o tom to přece vůbec nebylo. A to je vlastně ten ultimátní způsob, jak dostat makro do svých rukou, i když ti prohrává takhle moc jedna z linek, a na tom botu přece jenom to taky nebylo nějak extra dušížový, tam prostě sice farmila Eška, ale Veigar scaloval, takže tam jakoby taky tíkal ten čas, ale pak prostě CG zapli tryhard mod, začali chodit okolo objektivu, začali dobře hrát okolo vize a vítězství bylo tam. No uf, teda, dáme si krátkou pauzičku a potom asi další hru.